Takže ahoj, já jsem Butylka. Chtěla jsem se vám ukázat vlastně, co tak jako mám hodně věcí na prostě obličej, mám make-up hodně, ale co používám prostě úplně nejvíc. Vlastně make-up mi teď došel, takže vám ho asi neukážu. A vlastně je to teda na obličej. Používám je, jakože zvykám tomu obklad, je to tahle rysenka. Je to od Essence, All Eyes on Me. Je to ten to neřeknu. To nevím, to vám řeknu ještě. Tak vlastně na to dávám ještě tuhletu. To od nějaký Wolverine, nebo co to je? Look Nice Mascara Expert. Je hodně dobrá. Jakože fakt to se mi dobře používá. Já ji používám teda na jakože podklad a na to dám tohle a mám jakože větší řasy. Takže vlastně takhle. Potom doladím tuškou, vlastně teďka moc nejsem namalovaná, protože ještě ráno, že 11 dní, ale prší, takže je tma. Vlastně nikam zatím nejdu. Takže potom používám tuhle tušku, to od Miss Sperty. Už hodně stará, jakože mám už celkem dlouho. To 01 Magic. A potom vlastně, co nepoužívám, jakože moc nepoužívám. Prostě jsou tyhle stíny. Třeba například, že jo, si dám třeba tuhle hezkou barvu, která se nebude moc vidět. Nevidíte, já vám můžu to asi vidět. Nebo tuhle taky, když používám, a tady se květkama. Vlastně tu má jen srdcátko, které se někdy hodí a líčka, z které jsem fakt šťastná, protože jsou hodně dobré. Vlastně, ale teď jsem nedávno mám takovou tu manikárku, jakože ne manikárku přímo člověka, a prostě jsem nedávno od kamarádky dostala takovýhle obal. Teď, jak vidíte, tak to mám pilník, tady na obočí vlastně nůžky, ještě jedny nůžky, a vlastně musím k tomu i tohle šitíčko, vlastně, co jsem si ušila sama, protože mě to teď začalo jakože nešiju, no, začalo mě bavit, ale vlastně si, že to udělám. Protože já mám hrozně ráda, že že to nemám dokončené. Já vím, že to hrozně takové nesympatické a prostě divíte, prostě Justin, jo. Ale tak to je jedno. Jsem klidně na obsudce, protože ho mám ráda. A mi to jako nevadí. Takže určitě pište otázky, i tady pod to, jakože i pod článek všechno. Určitě pište a já jsem to potom podívala, budu vám odpovídat. Tak ahoj, vaše Butylka.